Velmi zdravím, tady Olga, jsem na francouzské ve své poslanecké kanceláři a těším se na vaše dotazy, těším se, že se povelíme o tom, co vás zajímá a taky, že trošku představím, čemu bych se ráda věnovala a třeba si líp zjistíte, jak navázat na tu moji práci, na to, co už je rozdělané. Takže to je zatím na úvod a já teďka potřebuji od Jardy Němce, který to celé koordinuje, zjistit, jestli je všechno OK. Super. Máme tady kancelář ve francouzské, která vypadá takhle. Sedí tady asistentka Zuzana Freita, pomáhá mi také Jarka Vataj a tady je Jarda Němec. Tak, v tomhle úžasném obsazení nebudeme tak dlouho, ale chvilku ano. Já přemýšlím, jestli mám rovnou začít tím představením. Věnuju se zejména agendě sociálních věcí. V podstatě by do toho měla spadat i politika zaměstnanosti, ale aktuálně z toho, jaké organizace mě oslovují a z toho, co se zdá jako nejvíc akutní problém, jsou vyloženě ty záležitosti, jak pomoct lidem v různém typu nouze. A už jsem se věnovala nefungujícím nebo špatně fungujícím pobočkám úřadů práce, zjišťování toho, jak moc je to systémové a různým problémům lidí se zdravotním postižením nebo různě znevýhodněných. A vlastně působím v něčem, co se jmenuje Výbor pro sociální politiku parlamentu. A ještě jsem i členka zdravotního výboru. V tom zdravotním výboru zatím jsem spíš tichý člen, ale už jsem měla řadu schůzek k problematice porodních domů, případně porodních center a ráda bych se taky věnovala zdravotně sociálnímu pomezí, což je třeba něco, co zažívají lidi, když je propouštějí z nemocnice do domácí péče a často tam je hodně velký nesoulad, že jejich rodina neví, kdy budou propuštěný a třeba jsou to starší lidi, mají starší manžele, partnery, potřebovali by speciální pomoc, propustili je v pátek před víkendem a najednou je tam nějaká šílená doba prodleva, než je možný zajistit ty různý podpůrné služby a péči doma a tak. Tak to je třeba jedna problematika na pomezí a potom je vlastně na pomezí i problematika související s dětskými domovy a kojeneckými centry a to je problematika drogově závislých lidí nebo lidí s duševním onemocněním a třeba toho, když je rodič, který má takovýhle speciální problémy a toho, jak náš stát pomáhá situaci zvládnout nebo pomáhá předejít největším průšvihům. Zatím se zdá, že moc nepomáhá, že to jako stát systémově zas tak moc neumíme. S tím souvisí, že bych ráda napomohla tomu, aby v našich porodnicích byla taková screeningová služba, že když zachytějí přímo v prohlídkách v těhotenství, ohroženou maminku nebo potom v té porodnici, aby se s ní už nějakým systémovým způsobem pracovalo. A naopak, když někdo vyjádří přání dát svoje dítě třeba do kojeneckého ústavu, dnes nazývaného dětská centra, tak zase, aby to automaticky nebylo, aha, dítě jde na takzvaný dobrovolný pobyt, ale aby to zase fungovalo nějak mnohem vstřícněji k zájmu toho dítěte. Tak, to by byly na úvod moje hlavní témata, kterým se věnuju dnes. Samozřejmě velkou oblastí je celý zákoník práce, ale jak už jsem zmiňovala, to teďka připomínkuju, když od ostatních stran jdou návrhy novelizace a zatím jsem sama nepředložila nějaký pozměňovací návrh v téhle oblasti. Mám jít na dotazy, které jsou někde přichystané, kde pak já je najdu?
Jarda mi to hodí do chatu a ještě bych se říkala, jestli nemám dát odkaz na svůj Facebook na to vysílání, to zatím neumím. Tak. Jo, dobře. Tak jo. Tak, zatím nevidím správně ten svůj chat, abych... Neotevřel se mi, abych viděla, jaký jsou vaše dotazy, ale už jsem si to našla jinde. Tak, mám to tam. Tak, tak já to přečtu. Ano, je to otázka na sociálně zdravotní pomezí a že pro poskytovatele sociálních služeb je odbornost 913 a 925 zdravotní sestry nastavená nevýhodně, je to pro ně drahý. A potom ještě novela zákona 108/2006 sbírky o sociálních službách. Tak, tak to je otázka vlastně přímo na to, co jsem říkala, že se tomu chci věnovat, ale ještě jsem se tomu nevěnovala dostatečně jaksi inovativně nebo intenzivně sama. A co se týče toho zákona o sociálních službách, tak tam je hrozně důležitá věc. Aktuálně ministryně práce a sociálních věcí paní Němcová řekla, že uvažuje o takzvaném předruhování sociálních služeb, čili změně definice těch jejich druhů. To může být i docela nebezpečný, že to hodně otřese tím systémem, jak je dneska nastavený, a proto jsem se na to ptala při interpelacích. Hodně podrobně jsem se ptala, jaký změny chystá, a dostalo se mi spíš vyhýbavý odpovědi. Proto jsem tu interpelaci podala i písemně, jako žádost o informace, a teďka teda čekám na odpověď. Takže novele zákona 108/2006 se budu dál věnovat, a teďka bližší jiný informace než to, že paní ministryně potvrdila, že změny chystá, ale neřekla, jaký konkrétně, tak jiný informace já teďka nemám. A co se týče toho dotazu k nevýhodnosti odbornosti 913 a 925 pro poskytovatele sociálních služeb, tak to beru spíš jako tip, jako podnět pro sebe, který, myslím, souvisí s celkovým fungováním například léčeben pro dlouhodobě nemocný a domovů pro seniory. A ráda bych asi spíš k tomuhle měla jakoby trošku rozříkaný, co tím tazatel myslel. Pomohlo by mi to. A pak tady vidím druhý dotaz, a ten je, jestli jsme neuvažovali v poslanecké sněmovně o zřízení mikroškolky, tak já to vezmu rovnou jako odrazový můstek k dalšímu velkému tématu, jemu se snažím věnovat, a to je upozorňování na to, že skutečnému kloubení, slaďování péče, ať už o malé děti, anebo třeba i o nemocný a nemohoucí příbuzný, může napomoct zejména jaksi podpora částečných úvazků a různého flexibilního zaměstnávání a potom právě podpora mikroškolek, mikrojeslí, dětských skupin, nejrozmanitějších způsobů, jak podpořit právě zejména ženy pečující o děti. Tohle téma podle mě není tak podstatný právě pro tu konkrétní organizaci zvanou Poslanecká sněmovna. Bylo by samozřejmě skvělý, kdyby tam dětská skupina fungovala, ale
mnohem důležitější by bylo, aby jaksi svépomocně vznikající, ale obcemi a státem podporovaný mikrojesle a dětské skupiny byly v co nejvíc obcích po regionech, aby byly tedy místně dostupný, ale taky finančně dostupný a skutečně, jak se tahle ta rozmanitá nabídka služeb péče o malé děti je další bod, kterýmu se věnuju. Přemýšlím, jestli tam je další otázka, kterou mám zodpovědět. Hnedka u videa, jdu se na ní podívat. Jdu se podívat pod video a inspektorát práce a pracovní agentury. Tak, to je další velký téma, který patří pod tu sociální problematiku. Do značné míry souvisí i se zaměstnáváním cizinců. A pracovní agentury jako vlastně takový mezistupeň mezi zaměstnavatelem a tím člověkem, který tu práci vykonává, jsou v současné situaci hodně velký problém. Pokud já vím, tak inspektorát práce jak si důsledně kontroluje právě ty, řekněme, pracovní smlouvy, ale už větší problém je s kontrolama bezpečnosti práce a vůbec dodržováním pravidel bezpečnosti práce. Já jsem zatím měla kapacitu věnovat se úřadu práce, kde se stály v lednu, v únoru na řadě poboček mnoha hodinové fronty. Na inspektorát práce zatím jsem dostala pouze tipy, že to je další velký téma, kterýmu se věnovat. Konkrétní plán zatím nemám, ale ocenila bych, Robert se na to ptá, kdyby jsme právě si dali třeba skupinový, třeba telefonický rozhovor a nějaký plán zkusili vymyslet. To mě tak napadá, že by se dalo zorganizovat třeba na druhou půlku dubna, aby to bylo realisticky stihnutelný. Tak. Asi bude potom možnost pod to psát doplňující otázky. Já tam vidím další, jak je to s nemocenskými, jak vyplácet, kolik procent, po kolika dnech a tak dále. K tomu mám svůj názor, že aktuálně se hodně děkuji, Roberte, že se pak domluvíme, to je skvělý. Já to rovnou poprosím, tady Jaroslava si to hnedka zapisuje. A překročím teda k tomu dalšímu tématu, k nemocenským. Hodně se teďka diskutuje karenční doba a to, jestli se má zachovat, že ty tři dny, první tři dny nemoci nejsou proplácený, jestli tenhle nástroj, který má demotivovat lidi, aby simulovali nemoc, funguje. Můj osobní názor je, že akorát lidi chodí nemocní do práce, ještě nakazují další a často ta nemoc je pak akorát delší. Takže já bych byla pro zrušení karenční doby, ale myslím si, že ideálně by to mělo jít ruku v ruce se zavedením e-neschopenky, tedy aby od lékaře šla elektronicky neschopenka k zaměstnavateli a do pojišťovny. Hnedka se tady vědělo, že ten člověk je doma na nemocenský a tím pádem by byla jednak možnost kontroly a hlavně by už v té nemoci nemusel ještě se starat o to, jak dopraví papír zaměstnavateli. Takže priorita za mě opravdu v nemocenském je teďka e-neschopenka, který se nejvíc věnuje Lukáš Kolářík, který je předseda podvýboru pro IT v MPSV, protože ve skutečnosti proč nefungují
proč nefunguje řada agend, proč nefunguje třeba komunikace mezi Českou správou sociálního zabezpečení a mezi úřady práce, je dneska problematika nepropojených IT systémů. Takže to je tam úplně klíčový a tomu se věnuje Lukáš. A jakmile bude propojení, který byl naplánovaný, že se dotáhne letos, tak bude možná právě tahle elektronická komunikace typu e-neschopenky. Takže v tomhle tom si myslím, že je potřeba nás jaksi urgovat, jak my urgujeme právě to Ministerstvo práce a sociálních věcí, jak tu e-neschopenku dotahuje. Zatím v tom děláme, co nám síly stačí. Přemýšlím, jestli jsem tu zodpověděla, nebo jestli je k tomu další otázka. Jo, koukám ještě na ten dotaz znova, že tam je otázka, jak vyplácet, kolik procent po kolika dnech. Je to další oblast, jak vlastně tyhle dávky nastavovat, aby to bylo, aby v okamžiku, kdy člověk je dlouhodobě nemocný, tak nebyl vlastně existenčně ohrožený, když třeba platí hypotéku a při vypadnutí příjmu na nějaký procenta může mít prostě celá rodina velký problém. Já tady nebudu střídat čísla od boku, protože jsme si nepřipravili konkrétní návrh nějakého jiného procenta než dneska, ale pokud máte někdo představu, jakým směrem by se tohle mělo měnit, tak zase ano, jsem ten správný člověk, s kým se o tomhle bavit. Tak, zase se jdu podívat, jestli je další otázka. Dotazy z jiné skupiny, už se na ně těším. Jarda mi je právě dekopírovat. Sociální bydlení. Tak, ano. Obrovský peníze. Platí náš stát na to, aby mohli lidi zůstávat v bytech, i když mají vlastně nízký příjmy na zaplacení nájmu. Platí se to formou příspěvku na bydlení a doplatku na bydlení. A teďka já ještě čtu ten dotaz, že ona k tomu aktuálně dneska vyšla zpráva Nejvyššího kontrolního úřadu, že to je opravdu alarmující, že nejdou peníze do systémové podpory dostupného obecního bydlení, že vlastně pouze stát nabízí čerpání příspěvků. A jiný nástroje efektivně nefungují. Tak. Já jsem ještě tady dostala dotaz teďka v průběhu od Míši Kleslový k inspektorátům práce, takže jenom nahlásím Jarce, že k Robertu Magny se přidá ještě Míša Kleslová do pracovní skupiny a vracím se k tématu bydlení. Tak. Aktuálně to je druhá velká agenda, kterou řeším, je vlastně průřezová, protože souvisí s tím, jak fungují nástroje Státního fondu rozvoje bydlení, to, co řeší výbor pro veřejnou správu, čili výbor, řekněme, věnující se obcím, když to tak zjednoduším, a tomu, jak fungují úřady. A vidíme jakoby takový tři linie, že jednak potřebujeme krizovou intervenci, sociální bydlení pro lidi nejvíc ohrožený, nejchudší v akutních problémech. Potom potřebujeme podporu dostupného bydlení, kdy je patrný, že obce, které jsou i třeba v zisku z toho svého obecního bytového fondu, tak pořád mají nájemný nastavený níž,
než soukromníci. A za třetí, že je dneska hodně těžký stavět, že strašně dlouho trvá stavební řízení, je komplikovaný a že to je jaksi třetí systémová věc, kterou je potřeba řešit. My jsme aktuálně s Ivanem Bartošem žádali o účast v pracovní skupině k zákonu o sociálním bydlením, který píše nově Ministerstvo pro místní rozvoj. Já budu mít extra k tomu schůzku ještě předem. Ptala jsem se zase podrobným dopisem paní ministryně na nějaký parametry, který k tomuhle zákonu tomu MMR chystá. A asi nejvíc ze všeho mě zajímá, abychom nevytvářeli další sociálně vyloučené lokality, které zase narostly od posledního sčítání, a abychom přispěli k návratu lidí, když to zjednoduším, do systému. K tomu, aby lidi nepropadávali sítem, ale aby jsme jim včas pomohli, dokud to jde zase rychle vrátit. Dneska my máme drahý systém azylového bydlení, drahý systém těchto příspěvků a doplatků a v podstatě to znamená, že spoustu peněz lijeme do substandardního bydlení v ubytovnách. Několik tisíc rodin s dětma bydlí na ubytovnách, na jednom pokoji, kde chodí na nějakou špatně vybavenou kuchyňku společnou, mají tam poměrně přísný a nevhodný režim a ty peníze, které stát doplácí na bydlení v takovýchhle místech, jsou ve skutečnosti často vyšší, než se platí za tržní nájemný bytech. Takže hodně důležitý u zákona o sociálním bydlení je, aby podpořil standardní bydlení ve standardních bytech rozptýlených, netvořících vyloučený lokality. Je to zdánlivě administrativně organizačně náročnější, ale je to jediná cesta pro dlouhodobou účinnou pomoc. Musí to ale jít ruku v ruce s kompetentní a kvalifikovanou sociální prací. A proto je to vlastně těžká věc, protože každá obec, která má nabízet takovýhle účinný a fungující sociální bydlení, musí mít i kompetentní a časově k dispozici sociální pracovníky. Velké zkušenosti mají v Brně, kde právě jak si vyčlenili tyhle ty časové dotace pro sociální pracovníky, aby pomohli několika desítkám rodin. Intenzivně s nima pracovali první rok a ty rodiny si to bydlení v standardních bytech ve standardní zástavbě udržely. Vidíme, že to je cesta, aby děti chodili pravidelně do školy, aby rodiče měli energii získat a udržet si práci. Ale vidíme, že bez tohohle mezirezortního spolupracování, sociální práce, která opravdu pomáhá, a to bydlení, který není přehnaně drahý, ale zároveň je standardní, je kvalitní. Takže bez tohohle vlastně nebudeme úspěšní v začleňování lidí zpátky do nějakého standardního fungování společnosti. Když se vrátím k podpoře dostupného bydlení, tak tenhle bod vlastně závisí na spolupráci mezi státem, který by v tom, jak to vidíme za Piráty zatím, jak to máme zatím rozdiskutovaný, měl garantovat nějaký peníze právě přes ten Státní fond rozvoje bydlení pro obce, a to jak formou dotací, tak formou výhodných půjček. A ideálně bychom se rádi inspirovali Finskem, kde stát uzavíral na 8 let dopředu smlouvy s velkýma obcema o tom,
kolik bytů, jakýho typu opraví nebo vybudují a za jakých podmínek je pak budou nabízet. Tímhle způsobem, kdy tu lokální potřebu znají a můžou zajistit obce, ale finanční pomoc budou mít od státu, se domníváme, že to můžeme nejúčinněji řešit a že je to systémová cesta, jak snížit ty obrovské částky na příspěvky a doplatky na bydlení. Zase je tam ještě v tom dotazu zdůrazněný, že by bylo potřeba nějak motivovat ty, kteří jsou v problémech, aby měli nějakou jasnou metu, jak jim pomůže, když budou sami usilovat o zlepšení své situace. Ono tohle hodně souvisí s problematikou insolvencí, odlužování se a exekucí. A tam je dneska velký problém, že jdete-li do insolvence, tak i když se snažíte vydělávat co nejvíc a splácet co nejvíc, tak vám na život stále zbyde stejně málo. Tam bychom asi uvažovali o nějakém drobném procentuálním navýšení, aby člověk, který se opravdu snaží a víc vydělává a víc splácí, tak aby mu i trošku víc zůstalo a tím pádem to bylo motivující. Téhle problematice se nicméně dopodrobna věnuje Lukáš Kolářík, takový garant toho, nebo nad tím drží oko taky Jakub Michálek. Čili já to sleduju bočně, udržuji si přehled, jak jde vývoj v téhle problematice, ale netáhnu to. Na mě naopak jako na tahouna, respektive na moji asistentku Zuzanu Freitas, se obracejte právě s námětama k sociálnímu a dostupnému bydlení. A ještě dám k tomu jeden příklad. Třeba ve Velké Británii aktuálně realizují plán masivní výstavby na jih od Londýna, protože v Londýně jsou nesmírně drahý nájmy, tam jim taky nezafungoval systém, obdobně jako máme my příspěvků na bydlení, a snaží se vlastně ve výsledku pro budoucnost ušetřit tím, že zainvestují teďka do obecní výstavby. Tak, je tady další téma, kterýmu se věnovat. Kdo na ubytovnách vydělává, jestli to máme zmapované a jestli budou snahy z naší strany tohle blokovat. Tak, minulý týden vyšlo v Reportérech ČT velmi podrobně popsáno, jak poslanec za SPD pan Lubomír Volný vlastní dva domy ve vyloučené lokalitě a pronajímá je za ceny, které se zdají vyšší, než je tržní místně obvyklé nájemné. Čili asi není potřeba tohle rozříkávat, že přesně takhle nechceme, aby se ty státní peníze utrácely za substandardní bydlení ve vyloučených lokalitách. Ovšem, zdá se, že skutečně tou nejúčinnější cestou je bydlení obecní, podporované komunálními politiky. Já koukám, jestli je tam nějaký další druh dotazů, nějaká další oblast. Já bych se totiž ještě vrátila k problematice úřadu práce, jestli teďka tady nenaskočí nějaká otázka.
To je totiž přesně druh věci, kde může strašně pomoct, že jako Piráti jsme po celé republice. Vlastně nemusí se to zdát jako, že to funguje, ale opravdu funguje, když mám podněty z různých okresních, bývalých okresních a krajských poboček úřadu práce. A vím, že skutečně ty fronty někde stále přetrvávají, že ty podmínky pro klienty nebo i pro pracovníky z obou stran přepážky je spousta problémů, nejsou dobrý. A potom vlastně tím můžu argumentovat v jednáních na výboru, v jednáních s paní generální ředitelkou úřadu práce a v jednáních s paní ministryní. Můžu být tím skutečným tlumočníkem reálných problémů z regionu. Takže pro vaši představu mám takovou asistentku za počítačem, dočasnou Elizabet Kovačevu, která sbírala všechny podněty, co se mi sešly přes Facebook, strukturovala mi je a já jsem potom takhle strukturovaný dokument mohla použít jako východisko pro argumentaci. Myslím, že jsme zmapovali situaci po celé České republice a zároveň situaci různých typů klientů úřadu práce. Na úřady práce chodí rodiče malých dětí, pěstouni, lidi pobírající příspěvek na péči a pak samozřejmě lidi hledající zaměstnání, lidi, kteří pobírají dávky hmotné nouzy a podobně. Takže je to hrozně rozmanitá problematika a strašně moc lidí, kteří vlastně trpí tím, když tyhle úřady jsou přetížené a fungují špatně. Stejně tak tím trpí těch několik tisíc zaměstnanců úřadů práce. Jinými slovy, když se setkáte se s potížemi v tom, jak fungují vaše pobočky úřadů práce, vaše pobočky České správy sociálního zabezpečení, vaše pobočky inspektorátu práce, tohle všecko je problematika, který se věnuju já. Chcete-li se věnovat dostupnému a sociálnímu bydlení, tomu se taky věnuju. Chcete-li se věnovat zlepšování kvality českého porodnictví, tak to je taky jedno z mých prioritních témat. A co se týče péče o malé děti, tak to z části spadá do problematiky školství, kterému se věnuje Lenka Kozlová, ale samozřejmě průřezově u těch malých dětí to je taky blíž problematice sociálních služeb, případně i služeb zdravotních, to je taky moje. Úplně prioritně se ale věnuju, a to je ještě jedna věc, kterou bych teď ráda zdůraznila, umisťování novorozenců a hodně malých dětí do takzvaných dětských center, v minulosti kojeneckých ústavů. A já už jsem zmínila, že to souvisí s problematikou vlastně podpory různě ohrožených rodičů a rodin s tím, jak včasnou podporu a pomoc náš stát nabízí a zároveň s tím, abychom přece jenom měli vyvážený zájem dítěte vůči nějakým právům a zájmům rodičů. Aktuálně byla velká konference o náhradní rodinné péči, kterou jsem nepořádala já. Zorganizovala bych ji jinak, ale přece jenom na ní zaznělo hodně rozmanitých pohledů, takže můžu doporučit audiozáznam, který je vlastně pod stránkami Komise pro rodinu Poslanecké sněmovny. A já jsem v kontaktu mimo jiné s organizací Dobrá rodina, která je doprovázející organizací pěstounů na přechodnou dobu. A můj takový osobní cíl je na pomoci podmínkám, za nichž pracují pěstouni na přechodnou dobu, a na pomoci tomu, aby třeba ty nejmenší děti, když jsou na jednotkách intenzivní péče, třeba opuštěné svými biologickými rodiči, tak aby tam s nimi mohly být právě pěstouni na přechodnou dobu, aby třeba s těmi novorozenci, kteří trpí abstinenčním syndromem,
protože jejich maminky byly drogově závislé, tak aby s nimi už byla nějaká ta jedna pečující osoba, jeden člověk, který je bude konejšit, zatímco samozřejmě lékaři a zdravotní sestry na tohle čas nemají, ale jsou tam potřeba kvůli léčebným úkonům, které jsou potřeba. Tak to je ještě jedno důležité téma, které mám vytyčené pro teď a které se mi zdá i hodně rezonuje se spoustou dalších lidí. Ještě jedna problematika, kterou jsme nezmínili a nevšimla jsem si, že by na ní byl dotaz. Hospice, paliativní péče, zase je to takové to zdravotně sociální pomezí, kterému se věnuju, protože v situaci rodin pečujících o svoje umírající příbuzné a blízké je potřeba jak ta podpora s úlevou od bolesti a zdravotnického personálu, tak ale i řada služeb souvisejících, odlehčovacích, návazných. A tam právě jsou zase poměrně velké rezervy. No, tak to je ještě jedna problematika, které už jsem se začala věnovat, ale zatím si spíš tak dělám rešerši. Obecně problematika odlehčovacích služeb je, zdá se, to, co nejvíc potřebují všichni pečující, ať už jsou to rodiče postižených dětí, nebo právě i třeba pěstouni, ať už jsou to lidé pečující o své nemocné příbuzné, všem těmto by nesmírně ulehčilo, kdyby věděli, že mohou odjet na dovolenou a skutečně bude místo někde na nějakém odlehčovacím pobytovém lůžku. Příklad. Teďka přišel další dotaz. Už se tady na něj koukám. A napiju se mezi tím. Tak, paní Bartová se ptá, zdravím Simono, co děti, které opustí dětský dom v 18 letech a co jejich dluhové zatížení vlastně v důsledku toho, jak se chovali jejich rodiče. Tak, jsou dvě věci. To zděděné zadlužení, to řeší zase v rámci tématu insolvencí a exekucí Lukáš Kolářík. Věnuje se tomu jedna úžasná paní právnička, s kterou on má mít domluvenou schůzku. Takže tady mu nepolezu do zelí, tomu se věnuje on. Potom opouštění dětských domovů. Už jsem měla schůzku s organizací, která se tomuhle věnuje a je to zase obří téma týkající se zhruba tisícovky dětí každý rok, to je strašně moc, nebo mladých lidí. Já přemýšlím, jak to teďka stručně shrnout. Je to naprosto nedostačující dnešní systém, kdy jeden pracovník má na starosti třeba 150 až 300 dětí v rámci regionu, jeden pracovník OSPODu a vlastně vůbec nemůže poskytnout takovou podporu a péči, jakou by ten mladý člověk při odchodu z dětského domova potřeboval. Je strašně málo tréninkových bytů, takže jenom z několika dětských domovů v republice odcházejí mladí lidé poté, co třeba rok, rok a půl bydleli v tréninkovém bytě. A chystá se velká kampaň, na níž se podílí i režisér Igor Chaun. Takže shrnuto a potrženo o tématu vím. Můžou tam dost na pomoci i obce právě tím, jak budou pracovat se svými byty a jestli podpoří třeba děti z ústavních zařízení ve svém okolí. Ale hlavní systémový problém je, že opuštěním dětského domova zaniká nějaká systémová sociální práce.
Není to tak, že by pokračovalo nějaké průvodcování do toho samostatného života. A to je největší systémový problém. Myslím, že je jeden nástroj, který není moc užívaný dneska, a to je takzvaná hostitelská péče. Já jsem si zatím říkala, že možná můžu na pomoci čistě tím, že rozšířím povědomí, že když nechcete si vzít třeba starší dítě z dětského domova do pěstounské péče, tak mu ale můžete být nápomocni třeba právě při přechodu do samostatné dospělosti přes takzvanou péči hostitelskou, čili braní na výlety, na víkendy, na prázdniny občas, podle vašich možností. A tohleto hostitelská péče dneska normálně funguje, akorát se o tom neví. Takže to mám jako takovej, myslím, dosažitelný cíl zase na to svoje nějaký další pracovní období, až se budu vytyčovat, čemu se budu nejvíc věnovat, tak asi rozšiřovat povědomí o téhle možnosti. Systémově nějaká změna v tom, aby mladí lidé odcházející z dětských domovů měli větší podporu, to bude trvat díl. Tak, dostala jsem další dotaz, jestli se dá nějak ovlivnit pobírání sirotčího důchodu, když člověk studuje a je potřeba potvrdit vlastně do září, jenže žádná škola nemůže přece potvrdit dopředu, jestli student složí zkoušky a zůstane tam. Čili když dojde k tomu potvrzení až v září, přestane důchod chodit, protože to nestíhá a potom přijde doplatek na jedno zhruba po třech měsících. Takže je to problém vlastně neflexibility těch našich úřadů. To hlavně přijde jako výborný podnět, protože si to možná ani ty úřady neuvědomují, jak velkou potíž tím způsobějí. Prosím, mohl by ten, kdo s tímhle má aktuální zkušenost, to teďka Jaroslav Jevataj, popsat podrobnějc do chatu, jestli jsem to zkreslila nebo neskreslila to chápání, protože to je možná něco, kde já bych mohla třeba na pomoci tím, že bych poslala oficiální dotaz, jak to s těma časovými lhůtama přesně je a jestli by nepomohlo je přenastavit. Protože pokud každý rok se tahle situace opakuje a každý rok žádají úřady o potvrzení do září a přitom reálně zkouškový období bývá ukončený začátkem října, tak je prostě někde problém. Takže můžu poprosit o to, aby kontaktní osobou pro tohle byla Jarka Vataj a abyste jí řekli, na co přesně bychom se třeba mým jménem ptali, jakýho úřadu. Já předpokládám, že sirotčí důchod je ČSSZ, ale třeba tam jsou ještě nějaké souvislosti, které si neuvědomuju. Tak. Zase. Mám tady nějaký další téma, který vás někoho pálí. Já přemýšlím téma dětí z dětských domovů na prahu dospělosti. Ještě by možná chtěl ten komentář, že tam je prostě hlavní problém vůbec to, že tolik mladých lidí v těch ústavech máme, jo, ta ústavní péče nevybaví tím, co člověk pro život potřebuje. Takže v podstatě hlavní cíl je zásadním způsobem snížit počet dětí a mladých lidí v ústavní péči. A nebyla bych takovej jaksi
Idealista, abych věřila, že během pár let se nám podaří úplně to snížit na nulu, protože přece jenom i v zahraničí je problém, jak umisťovat velký sourozenecký skupiny nebo děti opravdu s nějakým větším zdravotním postižením. Rozhodně to musíme, to číslo těch 8,5 tisíce dětí, zásadním způsobem snížit. Myslím, že začít máme na těch novorozenců a malých dětí a potom právě u té systémové podpory rodin. Souvisí to s tím sociálním a dostupným bydlením, jakmile se daří rodinám účinně pomáhat s tímto, tak většinou se i daří jim děti do rodin vracet. A to je zhruba 60% dětí, které u nás končí v ústavech. A pokud skutečně je ta rodina dysfunkční jako taková a pro děti by bylo škodlivý v ní dál být, tak zase nemáme úplně dobře nastavené možnosti pro dlouhodobý pěstouny a není jich úplně dostatek, tak tam zase chci teďka pracovat na identifikaci toho, co by jim nejvíc pomohlo a jak i nejvíc na pomoci OSPODům, protože ty jsou taky přetížený a jak jsem už říkala, i ta konference z minulého čtvrtka pod Komisí pro rodinu ukázala, že náš stát hájem dětí nehájí dobře, ať už se jedná o včasné zásahy u nefunkčních rodin, anebo o naopak příliš jaksi snadné odevzdávání dětí do dětských center u novorozenců. Ještě tam jedna otázka od Simony Bártový, že pro velké děti už tohle to není relevantní, ale jakmile je člověk prostě dneska ve 14, v 15 v dětském domově, tak prostě realisticky potřebuje podpořit v tom, aby pak zvládl ten přechod do samostatného života. A já právě proto jako o rychlém řešení jsem mluvila o světě týkající se hostitelské péče, protože to je něco, co zdravím do poslanecké kanceláře. Přišla návštěva, zase zavřela dveře. A ta hostitelská péče je něco, co může být jaksi nejrychlejší a nejúčinnější pomocí. Týkající se už právě i těch dnes 15-letých, u nichž není velká šance, že by si svoji rodinu našli. Možná si ale najdou svoji hostitelskou rodinu, která je pak podpoří při tom přechodu. Akorát spousta lidí o téhle možnosti vůbec neví. Další otázka. Jo. Taková odlehčovací, jak jsem na tom s orientačním smyslem v poslanecké sněmovně. Já totiž musím zvládnout cestu do různých budov, na různé podvýbory. Třeba jsem v podvýboru pro bytovou politiku, právě v souvislosti s tím zákonem o sociálním bydlení a s finančně dostupným obecním bydlením. Tak to chodím do budovy B přes mostek, nebo naopak, když máme zasedání zdravotního výboru, tak ho někdy máme v, jak to říct, v takovém druhém patře dostupném přes samostatné schodišťátko, které jsem hledala 4 měsíce. A vždycky jsem se tam dostala jako v těch průběhu těch 4 měsíců a nechápala jsem souvislosti. Ale minulý týden jsem se naučila, kudy správně jistě na to schodišťátko trefit. Takže už se dostanu i do nějaké místnosti G260, nevím co. A naopak většinu výborů mám v krásné místnosti zvané
Ponírna. Ta je v přízemí poslanecký sněmovny, je to místnost 48. A pokud by vás někdy v mém otevřeném kalendáři zaujalo, že mám výbor pro sociální politiku, že mám výbor zdravotní a chtěli byste se přijít podívat, nestačil by vám audiozáznam, který je veřejně dostupný, tak tam by vás měli normálně pustit přes vrátnici, když si nezapomenete občanku. Překvapilo mě, když jsem posledně stihla za 47 sekund doběhnout do jednacího sálu sněmovny. Standardně mi to trvá minutu 52 sekund, mám to změřený. Nicméně důstojný krok, minuta 52 sekund se nezvládá často, většinou to musím stíhat tak za minutu 15, minutu 20. Ale abych skončila tento blok na odlehčenou, desetiměsíční mimino je stále kojené, takže já myslím, že dobrý. Z toho, jak to prakticky funguje do jednacího sálu sněmovny, vlastně nikdo kromě poslanců a několika vybraných úředníků nesmí, ale přímo před jednacím sálem už je velký prostor, skutečná lobby, kde jako hosté můžete jít, když jste registrovaní jako hosté do poslanecké sněmovny. A teďka mi tady Jarda Němec říká, že jenom s kartičkou, kde je přímo jako jak si kdo má nějakou smlouvu a pracuje v poslanecký sněmovně, že ten tam může, ale ve skutečnosti tam jste-li doprovázeni někým s kartičkou, tak můžete i do téhle lobby. Funguje to tak. Akorát nesmíte chodit sami. Takže to je možná taková zajímavá věc, že mně to přijde, že vlastně ta naše poslanecká sněmovna je docela otevřená, akorát zkrátka tam nemůžete pobíhat bez dozoru, když to tak řeknu jednoduše. A jako součást otevřené sněmovny jsou i různé prohlídky. Z části, když jsou takové víc historické, tak je organizuje přímo kancelář pro vlastně veřejnost. A pokud bude velký zájem, tak myslím, jako Piráti můžeme zase zorganizovat nějakou hromadnější prohlídku pirátskou. Koukám. Zase jsou další dotazy. Jdu na to mrknout. Zaměstnané se zkrácenou pracovní dobou, když vyhoví zaměstnavateli, jestli je v pořádku, aby neměl zákonný nárok na příplatek za přesčasovou práci. Jako zaměstnanci s plným úvazkem, kterému může zaměstnavatel taky práci přes čas nařídit, ale ten má potom ten nárok na příplatek. Tak to je dotaz od Andreje Koudelky, díky za něj. Tak. Tohle je přesně ten druh problematiky, kterýmu jsem se ještě intenzivně nevěnovala. Tenhle druh pracovně právních vztahů je podle mě něco, kde to chce fakt diskuzi všech těch stran, co by bylo správně na úpravu. Tady se bavíme o zaměstnanci se zkrácenou pracovní dobou, který po dohodě odpracuje hodiny navíc a jak potom nakládat s tím, že kdyby měl plný úvazek a odpracoval hodiny navíc, tak by měl příplatek za přesčas a takhle nárok na příplatek za přesčas nemá. Do téhle detailní problematiky nechci prostě zabrušovat bez hlubší znalosti, protože mě hnedka z fleku napadají argumenty pro i proti. Jako děje se to a blbý je, když to zaměstnavatelé zneužívají. Jenže já se prostě strašně bojím jakoby zregulování všeho. Je to podnět, za který děkuju,
Pokud máš k tomu, Andreji, něco konkrétnějšího, chtěl by se tomu víc věnovat, tak to je přesně druh věci, kde by pomohlo, když se spojíš zase s Jarkou Vataj, vy to spolu proberete a připravíme něco jako možný farplan aktivit. Jo, takže navrhuju spojit se s Jaroslavou Vataj a proberte to víc do hloubky spolu a potom uděláme nějaký pracovní plán, jak v tomhle dál postupovat. Tak, to je zatím za mě. Dostala jsem už tady podnět, že s hostitelskou péčí to není tak jednoduchý. Hlásím, že ho přijímám a že jsem moc ráda, že tím, že jsem to tady otevřela, tak se hnedka dozvím, kdo všecko k tomu něco víte. Budu ráda, když každý, kdo máte znalosti k něčemu z toho, co jsem tady nakousla, tak se ozvete. Myslím, že úplně nejúčinnější je ozvat se Jaroslavě a s ní vyhodnotit, jak to zapojit do toho mýho pracovního plánu. Tak. Je 6 hodin. Máme ještě něco? Nebo to můžeme zakončit krásným úsměvem a vědomím, práce je mnoho, ale musíme ji hezky prioritizovat a pak ji postupně zvládat. Tak, jestli už tady nic nevidím, tak díky všem za sledování, za dotazy a za podporu v naší práci a samozřejmě, že se těším na spolupráci v těch dalších měsících a letech. Ahoj. Jak se to zavírá? Počkej, já to nemám vypnutý, ještě to se už vypnout. To se ale uloží, ne?